Čau, vítejte u mého dalšího videa. V dnešním videu si představíme a vyzkoušíme detektorkovou Nocta Macro Legend. Tenhle detektor mě hodně zajímal, protože mi někdo z vás, nebo bylo to víc lidí, tak mi psali, že ten detektor mají a že je fakt super, že snese srovnání třeba s Equinoxem 800 a tak. Má vlastně tenhle detektor taky multifrekvenci, ale vlastně cenově je úplně někde jinde než třeba Equinox. Takže mi fakt zajímalo, jak si ten detektor povede, protože znáte to, lidi si myslí různé věci, ten detektor si třeba koupí, jsou s tím spokojený a potom to vychvaluju hodně, ale skutečnost je potom třeba jiná. Takže prostě to, co si sám tady neověřím, tak tomu nevěřím. Takže konečně se mi povedlo tenhle detektor sehnat. Prodával se vlastně v téhle verzi bez sluchátek, tak za nějakých 16 tisíc, teď ho mají fakt si nějak lehce nad 12 tisíc, což je jakoby super cena. Ta konstrukce je bytelná, pěkně se to drží, není to vůbec špatný. Je tady vlastně základní 28 cívka. Je teda ta cívka, mám tady ještě ten Simplex, co jsem vlastně testoval předtím, na tom jak je 28 cívka, a tahle cívka je trošku jiná. Pravděpodobně kvůli tým multifrekvenci a tak dále. Takže jsem na to zvědavej, no. Takže když si detektor zapnete, tak vidíte tady vlastně základní čtyři vlastně programy. Měli by tam mít udělat ještě nějaký uživatelský. Potom tady jsou dál různé hodnoty, tady je vlastně multifrekvence nastavená, citlivost, hloubka, diskriminace, IDčka a tak dál. Detektor je poměrně teda složitý, má tam poměrně hodně věcí k nastavení, který jsem musel vyzkoušet. Ukážeme si asi víc těch programů, ukážeme si asi jak to pole, tak vlastně ten park, co tady je. Trošku si to upravíme, pohrajeme se tam s nastavením. Tady vlastně, když zmáčknete to zapínací tlačítko, tak tady pak máte spoustu nastavení. Tady je vlastně posun frekvence, tady je vlastně rychlost obnovy od jedničky do desítky. Tady jsou potom vlastně tóny, teda tady je hlasitost zvuku, tady jsou tóny. Tady se pak vlastně nastavuje i jakoby threshold. Jo, to je vlastně počet tónů, jo. Prostě spoustu. Jo, 60 tónů, 6, 4, 2. Spoustu prostě nastavení, jo. Dají se ty tóny, se dají různě měnit a i ten threshold si tam můžete u toho změnit prostě. Změnit tón toho thresholdu a takovéhle věci, jo. To je vlastně podsvícení, jo. Tady potom baterka, má to ze spodu, to má diodu, kterou si můžete svítit v noci nebo posvítit respektive. Bluetooth, jo, tady pak hodiny se nastavují, tady vlastně čas, to je docela zajímavá jaká funkce, že to vlastně měří čas, po který byl detektor zaplay, jo. Tady vlastně máte roky, měsíce, dny, hodiny, jo. Takže tenhle detektor má 15 hodin nachozeno. Takže je skoro novej, dá se říct. Takže má to spoustu funkcí, no. Pak tady vlastně citlivost si nastavujete, jo, odladění země a takový různý další věci. Takže se na to potom podíváme, vyzkoušíme si asi nějaký hloubkový nastavení v tom režimu vlastně pole a v režimu ten park. Tak se podíváme
na co jsem přišel ohledně nastavení. Takže když začneme od začátku, tak vlastně posun frekvence, to je jasný, to nám odladí nějaké okolní rušení. Co se týče obnovy, tak vlastně když se dá, je to třeba jako u Deusu zkrátka, nebo u všech ostatních jakoby detektorů, který tuto možnost mají, tak vlastně čím se dá nižší ta obnova, tak ten detektor je pomalejší, musí se s ním pomalejš chodit, trvá mu díl vyhodnocení jakoby toho cíle, ale detektor jde hlouběji. Ale když jsem to tady jakoby zkoušel s tím hrát, tak vlastně když dáte opravdu tu obnovu třeba na 1, což je vlastně nejnižší, tak ten detektor je opravdu hrozně pomalej a na hloubce mi přišlo, že mu to ani jakoby moc nepřidá. Přidá mu to oproti třeba v manuálu mám pocit, že je napsáno, že standardně je to nastavení na 5, tak jestli mu to přidá třeba 2 cm, podle mě možná ani ne, opravdu ten rozdíl jakoby v tom dosahu tam je fakt minimální, ale ta odezva toho detektoru je fakt hrozná, jo, to je hodně znát, takže jako nějaký nízký obnovy bych vůbec nedoporučoval chodit. Nechal bych to fakt na tu 5, a když chcete nějakou trošku větší hloubku, tak bych strl na tu 3, jako tam je tam znát trošku rozdíl, ale není to prostě jak u Deusu, jo, že tam je rozdíl prostě, já nevím, oproti třeba když vezmete, já nevím, 3 a tu 0 u Deusu, tak je tam rozdíl třeba možná, já nevím, nějakých 10 cm, jo, ale na nějaký větší mince, ale samozřejmě na nějaký menší to bude míň, ale tady opravdu třeba je to, já nevím, centimetr, 2 cm, jo. Ale na tu 3 se úplně v pohodě dá chodit, ta odezva je docela rychlá, takže my si to budeme zkoušet na tu 3. Tady vlastně hlasitost, to nic. Tady vlastně máte možnost si nastavovat ty tóny, tak já jsem tam dával ten 4 tón. Jo, potom tady vlastně to jsou jenom ty posuny, tóny a tak. Tady je vlastně threshold. Ten vlastně, když ten je vlastně na 0, dá se nastavovat, jo, já nevím, jestli to slyšíte, ale prostě třeba už na 3 už je docela slyšet, jo. To je to fakt na jedničku, aby byl tak nějak prahovej, takže to klidně můžete nechat na 0, protože tam asi se úplně toho moc taky nevymyslí. Potom vlastně, jo, tady jsou vibrace, to jsem asi neříkal úplně, když jsem to o tom mluvil na začátku, tak tahle funkce vlastně dělá vibrace toho detektoru, si nastavujete. Jo, a jinak vlastně, když to vyjedu, tak nejhlubší se mi jevila ta multifrekvence 2. Tady vlastně máte možnost si měnit vlastně, když se budete teďko koukat sem, tak tady vlastně máte 4 kHz, připíná se to vlastně tímhle začítkem, 4 kHz, 10, to vlastně máte jakoby jednotlivý frekvence, 15, 20, 40, pak máte jako multifrekvenci 1, multifrekvenci 2, multifrekvenci 3, a pak zase už jedete od znova. A mně jakoby nejhlubší a takový nejlepší se jevila ta multifrekvence 2 teda. Takže tu si tam necháme. A jinak co se týká citlivosti, tak vlastně tady do 30. A já jsem chodil nejvíc na těch 25. To bylo většinou tak nějak v pohodě, někde by se asi dalo trošku přidat. Jo. Ale tady mi to teda trošku dělá prozvuky na tu 25, ale v terénu to prozvuky nedělalo, takže si to necháme na tu 25 nastavenou. A tohle nastavení si vlastně vyzkoušíme na program vlastně pole i na ten park. Jo.
Tak, začneme douhelerem. Ještě teda odladil jsem si zem. Tady u toho detektoru mi teda přišlo, že to není úplně moc potřeba, že tam není nějaký velký rozdíl v tom, ale drobný rozdíl v tom určitě byl, takže aby jsme dosáhli co nejlepšího výsledku, tak máme odladěnou i zem. Ve 30 tam furt je. No v 35 už nic. Rejcar Leopolda. Má ho to tam, ale je už to takovej fakt hraniční tón, ve 30 to nemá cenu asi ani zkoušet. A to už tam není nic. Maličký stříbrňáček. Ve 20 to už je nekopatelný. Jinak zkoušel jsem třeba i ty jednotlivé frekvence, třeba těch 20 kHz nebo těch 40 kHz a ta multifrekvence má určitě lepší dosah než ty jednotlivé frekvence. Jo. Tak, 3 krejce do 1712. To je tam tak hraničně, no. To už je fakt taková hranice, která asi by se ani nekopala. No ve 40 nic. Tak a teď si to změníme na ten park. Zkoukneme si nastavení. Kanál. Obnova na trojku necháme, hlasitost 2 tóny, dáme si 4. Ten threshold to je úplně to samý. Tak. Podsvícení, vibrace vyplí, světlo. Tak, všechno vyplí. Multifrekvence 2. Citlivost 25. Tak zase začne dvouhelerem. V 25 pohoda.
Ve 30 už taková hranice, to 35 ani zkoušet nebudu. Krejcer Leopolda. Je tam, ale už taky takovej hraniční. Ve 30 nic. Nic. Děláme to tady ty prozvuky, no, ale v terénu to bylo na tu 25 úplně v pohodě, někde se dalo chodit i 27, ale tady to dělají na tu 25 bordel, no, trošku. Oni ty multifrekvenční detektory jsou na to citlivější, no, v té zástavbě. Tady maličký stříbrňáček. V 15 tam je. A ve 20 už nic. Krejcer 18-12. Ve 35 už tam vůbec není. Takže mně to tak přišlo taky, že ten program na ty pole, ten první vlastně, takže je maličko hlubší než ten park. Takže jak už jsem říkal v úvodu, tak na tenhle detektor jsem se docela těšil do testu, ale za mě teda takový lehký zklamání. Jako neříkám za těch 12 000, co se dá teďko pořídit, tak to určitě není špatný, ale za těch 16, co stál původně, tak to už bych za ní nedal, to už bych si radši koupil Orkse. Takže nevím, no, jako je to na vás. Určitě to není špatný detektor, ale myslím si, že za tu cenu se dá koupit i lepší detektor. A ty lidi, co mi tvrdili, že je to srovnatelný s Noxem 800 a takovýhle, tak to jste teda normálně blázní, jako to ani náhodou. Ten Nox 800, ten je o úroveň ještě někde jinde, jo. Jako neříkám, špatný to není, jako ten Nox samozřejmě je i cenově někde jinde, jo, ale prostě psalo mi, já nevím, třeba 5 lidí, že měli Noxe a mají toho legenda, že je to úplně to samý a za poloviční cenu, tak to teda v žádném případě teda není, jo. Ale udělejte si obrázek sami, choďte si s čím chcete, co vám vyhovuje, ale můj názor je prostě takovej. Tak jo, tak to by bylo k dnešnímu testu všechno, mějte se a budu se těšit do dalšího videa. Ahoj.